paráda, že je takováhle krásná zima a kolem Hradce se to dá tak perfektně využít, protože ty trasy, které vlastně v létě jezdíme na kole, teď jsou krásně zapadaný sněhem a je z toho úplně perfektní běžkování i na skate, takže skvělý. Tak tohle to je krásný, jít za barákem, jít na běžky a užívat si zimní radovánky, to se nám asi ještě nikdy nepoštěstilo. Jo, je to letos paráda, jsem úplně nadšený, že to jde jezdit na lyžích. A tobě? Je to tady dobrý. Včera jsme byli, dali jsme 12 kilometrů a dneska dáme taky tak. Takže v pokoji, no. Ano. No nádhera, do Trutnova nemůžeme na chalupu, no tak zaplať pánbu, že je tady dost sněhu a stopy všude projetý, paráda. A odkud jedete? Od Jámy. Od Jámy. Rybník, jsme to vzali. Rybník, Jáma a teď pojď. Mazurova chalupa. Ano. Výskyt a domů. Ještě k Vlkovi jedeme. Jedete k Vlkovi, tam si dáte čaj. Úžasný, perfektní stopa, krásný počasí, užíváme si to. I jak se sportuje dneska v Hradci Králové městských lesích? No krásně se sportuje, když je sníh, tak je tady vždycky krásně. Konečně po několika letech něco napadlo. Hezká maminka mladá a hezký tatínek. Naprosto výborný, jsme moc spokojení. Dobře, odkud jedete? Jedeme od lesního Hřbitova. Bydlíme v Hradci a užíváme si to. Krásné stopy, parádní počasí a konečně sníh Hradci, takže paráda. Lepší podmínky tady jak na horách. To parádní, perfektně napadl sníh, tak cesty jsou prohrnutý, takže se krásně jezdí. Je to tady dobrý, no. Je to tady super, konečně člověk nemusí nikam jezdit a může tady vylít z baráku a jsou tady zatím kvalitní cesty a jak mrzne, tak to drží, takže je to dobrý. Vyrazili jsme na běžky a tím, že malý neběžkuje, tak jsme to vymysleli, že jsme ho vzali na bobech. Krásný, přijel jsem z práce a přijel jsem na běžky. A kolik kilometrů? Prosím? Kolik kilometrů? Tak to nevím, od Zděný Boudy. Jo. Běžím, takže kousek.